46, linky R3, ze směru Praha a Šovice, pravidelný příjezd, 15 hodin, 20 minut, přijde k nástupišti číslo 5, severní část, složený na 22. poradí. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Vysočany, Praha Čakovice, Neratovice, Čepaty, Vyšice, narábá se hlavní nádraží, Takov nad jezerem, Mnichovo hradiště a Dunlev, pravidelný odjezd 15 hodin, 25 minut. Vlak je sestaven pouze z vozů druhé třídy. Ve vlaku je poskytována služba úschova během přepravy. Já ta Norimberka to v końcu jeździ dzisiaj czy nie? Paweł! Idziemy po piwo na drogę.